Charlie, aneb všichni psi přijdou do nebe. Režisér Don Blatt rozehrává další neuvěřitelná dobrodružství ve svém novém filmu Charlie, aneb všichni psi přijdou do nebe. Nemá někdo z vás chuť na pizzu? Charlie! V hlavních rolích uvidíte ta nejrozkošnější psiska, co jste kdy viděli, a malou holčičku s velkým srdcem. Chci vám, děti, představit velice vzácného hosta. M. Marie. Moc mě těší. Jsem sirotek. Ona je sirotek. Je to příběh neuvěřitelných psích kusů, plný kouzel a hudby. The more you give, the more you're gonna get. Let's make music together. Bydlím s Charlie, to je můj pes. We are birds of a feather. Ty Herko, zkus to ještě jednou a já ti ukážu. Kdybys viděl, jak tě ty prckové milujou. Nic vám tak nezahřeje srdce, jako studený psí čumáč. Můžeš najít tatínka a maminku. Slibuju. Ach, Charlie! Charlie, aneb všichni psi přijdou do nebe.